Jo, takže vlastně zdravím u dnešního videa. Hrajeme tu s dobrým borcem, Krištofem. Možná budete znát. A jdeme na to, jdeme na videjko, borci a borkyně. Jak říkám, mám zlomenou ruku, možná mi to nepůjde moc, ale pokusíme se dát ven. Kde mistr Bubal? Tady Krištof má korunku, takže se budeme snažit co nejvíc. Tady vidíte, má korunku. Ara Kára Mora. Hej Krištof, musíme dát něco. Dobrý, až moc na... Nedenčík greedy blbáku dostane. Kam jdem? Konkuši. To není Godzilla. Takže 100% spawn rate na Godzilla teď. Aha. A tak já ji mám skoro každou hru. Bude po Godzilla jenom jakože střílet, protože mít Godzilla je boss. Není. Já hrozně spávám, jako ten laser sice docela umírá, jo, ale... Já ani nepůjdu střílet. Ještě bychom zdechli. Co? Zdechli, proč? Proč? Když jsi shield bubble a nemůže tě střílet. No ale hráči můžou. Ona tě zabije i klidně na 1000 metrů. Nezabije. Jo, mě zabila už na 1000. Na 950. A mě zabila na 1000 metrů. Já to nechápu. Teďka už mám docela dobrý loot. Ty jsi tady, jo? To jsou zero buildy, že jo? Dobrý. Já mám 2. No tak nemám. Protože borec ho zabil. Ty to byly, oni se pickaxovali, já už mám dvě pumpy. Já pro ten blíž vyměnit, jo? Ok. Jdu hlídat safe, a ne. Tak to bez, když jdu hlídat safe, tak proč letím na tu druhou stranu. Já na něj kašlu. Na to hráče, co tam byl. Portal je tady u mě. Já se do něj netrefím ani jednou. Jo, dobrý. Já musím trošku dál. Kdy kepičky SMGčko měla. Já jsem ti rozuměl, mě zabil Buba. Jo, jdu ti helpnout, když zjistím, jo, ty jsi tam. Podle mě měl epický SMGčko a já ho zabil se zelenou pistolkou. Ne, on SMGčko nový. No, ty Godzilla, 1000 metrů. WTF?
Hej borci, si mě slyšíte? Tak počkejte, mě vypadly nějaký... Jo, dobrý. Kámo, mě vypadly prostě bezdůvodně sluchátka. Kde je Godzilla, že ji slyším nějak blízko? Já taky no. Ona je. Já potřebuji jít k tomu NPCčku, jenomže ona je jakoby daleko. Já slyším... Tady je kryptik. Hej kamo, zelená pistolka je teďko do meta. Oh shit. Jo, aha, to seš ty, dobrý. Já myslím, že někdo po mně střílí. Hej, že nemá náboje do toho, do pumpy. Ne. No, tak dám. Já mám jeden. Dík, to mi stačí. Já teď žádnou pumpu nemám. Mám jít s tebou pro ten klíč. Jo, protože tam může třeba někdo čekat. Jo, já mám to NPCčko. Já budu odsud koukat, já tě přímo vidím. Jo, Svítilo se. já. Ty, to jsem byl já. Já jsem asi po tobě dvakrát střelil. Nechtěně jsem to zmáčkl dvakrát. Tak to dobré to. Hej, víš, že Godzilla je úplně na druhé straně mapy od nás. Ano. A slyším, jak střílí. Víš, co by mi teď řekl Vašek? Pomoc, nech mi tuhle půlku. Aha, dobrý. Vašek by mi řekl, pomoc, po mně někdo střílí. S tím, co ti padlo? Kámo, já mám vždycky takovou smůlu, no. Dopadly dvě masky z jedné částky. Že mi dáš jednu. Reboot. Jo? Jdem rychle na reboot. Jsou tady hned. Dva. Už jsem potom ne... Já jdu na toho druhýho, když zjistím, kde je. Já mu dám no-scope. A zabiju no-scopem. Yes. On měl ještě k tomu tohle. Co? Kámo, tak ty se máš. Já to nepoužívám. Já taky ne, ale jako máš se, tak já si to vemu. Dík. Jako pro mě trošku. Sorry lidi, jestli jste teď jako slyšeli šumění. Byl to můj mikrofon, že jsem se po něm opřel a teď zase. Tam mně se to tady úplně celý klepe. Jako teď před chvíli jak byla ta Godzilla. Si vyberu ammo boxy. Já jsem dobrá vyžíračka. Jsem dobrý darmožhrout. A já jdu tam na to. Jestli vůbec někdo střílí. Jo, jo no. Já jdu střílet už. Jak pomalej. Jasně. Aha, ty... Já jsem Warrior. Jdu ti helpnout.
Já jsem kousek od tebe, já je vidím, já je budu spamovat. Já budu tady za... Oni jsou za kamenem, že jo? To střílíš ty, já mám... Kamo, ono to úplně kope. Já radši budu používat tohle. To Twister můj oblíbený se skopem. No, já mám epický. Já nevím, kde je. Letí. U mě. 24. Potřebuji helpnout. Ne, tak nepotřebuji. To nebylo podle mě NPC, dalo mi jako hity. Tady máš zelenou pumpu, já mám epickou. On měl epickou pumpu. Jo. A jo, kroky. On bude podle mě dole někde. Jo, dole. Tak já budu pro lidi hajzl. Já to nechal to zlatý SMDčko, jsem ho vyhodil. Jako ono je taky dobrý na blízko, ale ne na dálku. No. Epický Twister AR, bacha, u mě medailonek někde. Epickou pumpu, railgunu, katanu a masku. Já mám první. Ty nemáš pumpu. Já ho viděl. Tam. A já jdu pryč, ale. Já nechci zdechnout. Ty nemáš pumpu. Jak to? Ty ho pušuješ. Tady si splň. Já ho vidím. Knock? Já jsem ho zabil. Já si jdu pro medailonek, jako co si myslíš. On má zlatý. Hej, tady máš epický twisterko. Jestli chceš. Počkej, kde? On měl zlatý twister. Hej, ty jsi zabil i toho jeho teammatea. Kouk, a já mám vlastně tohle. No. Ale počkej, já budu, kam já nevím. To jedeš ty autem, jo. Tady railguny fight. Railgun fight. A já nevím, kde je ten railgun, bro. Jo, tady. Já potřebuji helpnout asi. Já jsem úplně dostal. Nejsi. Dostal 90. On neví, kde jsem, Oba dva dostali 90. Jeden 95, jeden jde ke mně. 99, jeden dostal. Jo, jako hodilo by se mi. Jeden knock a já jsem dát, kamo.
No, on není ani jeden nok. On má i můj medailonek. Seranti. Nechoď tam. Schovej se někde a potom jdi pro kartu. Já tě spektím, no. Nekopej, ani oni to slyší jako střelbu. Jdi nahoru. Hej, ty máš výhodu, že i vidíš, jako kde jsou. Nestřílej. Můžeš outhealovat, Ne, jdi mi pro kartu. Můžeš to outhealovat. Že budeš v zóně se healovat. Oni tam nechali tu epickou pumpu. Hej, zvedni mě v zóně. Není, máš 3 meďáky. Nebo těch 200 metrů tady. Protože víš, proč chci, abych mě zvedl blízko. Abych si mohl doletět pro svůj loot. A já jsem viděl tu česku, jako kdyby to byl hráč. Top 10. Já jsem nedal ještě ani svůj jeden win v Battle Royale, jenom reloadem. Já nevím, kde jsem měl loot, já na něj kašlu. Jo, kamo, mě padne prostě to nový SMGčko. Surf. A v modrý variantě. Tady je někde česká. Jasně. Jenom počkáš na mě, please. Já nemám, já se vemu jenom sebou Bigu. Beru shield bubble. Beru medkit. Oni jsou jako docela špatný, jenomže čum, on mě vyspamoval něčím. Počkej, můžu to auto? Já mám Gucci auto, já je viděl, oni jsou tam tamhle. Oni jsou tam. 41, pojď, nastup. Já hádám shield bubble. Já potřebuji si dát bigger. Počkej mě, nejezdí tam, oni jsou u mě, Katana. Protože katana hráč jde za tebou. Ty katana hráč, to je katana buzerant. Jeden vyletěl, letí za tebou. Letí přes ostrov za tebou. Co před tebou vidím, nebo jsem aspoň viděl. Ne, viděl jsem jednoho, že letěl za tebou přes glider.
dělej, vem si katanu, ať ho pušnout. Bude mít málo. Jo, to je ten medailonkář. Ale on... Mají mega špatný aim. V zóně. Tam je. Ale jsou 3 hráči pro... Ty jsi... Škoda, schovej se, nefajtí. Oni musí fajtit toho druhýho. On je knoklej. Jdi pušnout. Ne, tam jsou 2. A jeden, jakoby tam je jeden. Víš proč chci, aby se šel pušnout? Aby se nemohli zvednout. Kde je? No, oni jsou tady 2. Bacha, aby ti nešel záda jeden. Nezvedej se hlavně. Bacha, obíhá to. Nebo se healuje se. Jo, a zdrhej. Double jump. No, stejno. No, oni fajtí toho druhýho. Dej si míňo. No, jsou to proti tobě. Bacha, je to solo, protože ten medailonek zhebl, to vidíš na mapě. Medailonkář zhebl. Jdi ho pušnout, dokud se healuje. Kamo, dělej, dokud se healuje. Kamo. Ne, nedělej a zdrhni. A nebo ho dodělej. Nebyl to cheater. Jo, takže lidi, tohle by bylo všechno z dnešního videa. Tak. Čau. Čau. Ne, já jsem.